Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po skončení pátého kola šance extralize mezi domácím Lovosice a hostujícím týmem HC Robec Dobří. Utkání velmi dramatické, které nakonec skončilo vítězstvím domácího celku 30-28. Vítám protagonisty střetnutí a oba dva trenéry a na úvod bych dala slovo hostujícímu trenérovi Petru Dávidovi. Děkuji. Gratulace z moje strany. Hanzna se hraje 60 minut. Handball, měme to. Lovosice. To hráli 60 minut, my bohužel ne. Díky. Roman Jelínek, co řekne k dnešnímu střetnutí? Tak my jsme samozřejmě spokojeni s výhrou. Ten zápas byl určitě vyrovnaný, to jste všichni viděli. My bohužel nás první poločas limituje úspěšnost střelby, kdy se sami dostáváme pod tlak neproměněnýma šancema a zase jsme po prvním poločase museli dohánět nějaký manko a už je to, dejme tomu, třetí, čtvrtý zápas, kdy vlastně to potom překlopíme v tom druhém poločase a já jsem strašně rád, že to kluci zvládli, že prostě udrželi hrát 60 minut, prostě někteří podle mě šli přes hranu, protože samozřejmě máme nějaké zdravotní problémy, nemáme tam pořád někoho vytřídit a do toho byly nějaké virózy a tak dále. A jsem strašně rád, že to kluci zvládli a tohle si myslím, že nám zase naléje, že se sebevědomí dožil a tohle je ten zápas, který si myslím, že nás může posilovat velmi hodně. Jedním z hrdinů na straně soupeře byl rozhodně Jakub Krupa, brankář, který zneškodnil množství vyložených šancí. Nakonec ani jeho skvělý výkon dnešního utkání nestačil. Jakube, jaký je tvůj komentář dnešnímu zápasu? My jsme jednoznačně začali utkání, které směřovalo k zisku plnému počtu bodů, ale vlastními chybami jsme se prostě dostali do fáze, kdy jsme body nezískali. Děkuju. A na závěr dostane slovo domácí Honza Kupa. Tak já děkuji za utkání, myslím si, že fanoušci se museli bavit. První poločas nám moc nevyšel, udělali jsme tam nějaké chyby a hlavně ta střelecká úspěšnost nebyla dobrá. Tak jsme si k tomu něco v poločase řekli a myslím, že jsme to otočili silou vůle, věřili jsme, že to dokážeme otočit a vyplatilo se to a máme důležitý obory do tabulky. Děkuji vám všem za názory, za komentáře, děkuji za krásné utkání a přeju hodně štěstí do dalších kol.